Víte tady, jak tam Diana od Manu Lidi, kde ty mohl nuli. Jananda, Jananda. Kvále dává ký tata. I nejde. I ho pobudává, kde rávka, kde kajkaj. Okay. I můli to rávo hopo pohána, i tak po to rávo kia moje. Rýčka jo, rý. Máte děti kojilo, ale majte pohaka, au au, au au. Awe, mata kawaitona, awa wanga. Awa. Dede, yasuru. Pati ga.